Bouda na Špičáku je místo, kam se chodí za zážitky. Právě probíhající 12. ročník akce Sochy a děti nabízí zájemcům z řad dětí základních škol možnost vyzkoušet si práci se dřevem, a to pod odborným vedením sochaře Petra Fidricha zvaného Fíďa. Co se tady bude dít? Přišla nám třída, ty dětem rozdáš ostře nabroušená dláta a budeš koukat, co provedou. Tak já prvně, než jim dám ostře nabroušená dláta, tak jim někteří už tu asi zajisté byli, ale musím jim jaksi říct, že to jsou opravdu ostře nabroušená dláta. No a je to o tom, že si to vyzkoušejí a že se vlastně podívají jak si sami na sebe, co umějí vlastně s materiálem, což je dřevo. To jsou fošny, které jsou nařezané na pilách, že jo, a je to náš nejměkčí strom, z kterého se dá jak si vyřezávat, je to náš národní strom, lípa, a pro ty děti je to vlastně nejjednodušší. Tady jde v podstatě o nějaký dotyk těch dětí, vlastně si čuchnout k tomu materiálu. Akce potrvá celý týden a zúčastní se na nich 20 tříd základních škol z Českého Krumlova. Dům dětí a mládeže v Českém Krumlově pořádá v neděli 1. června tradiční den dětí. V městském parku se pro děti do 10 let koná akce Pohádkový park. V doprovodném programu proběhnou hudební a taneční vystoupení. V 11 hodin začne pohádka Kocor v botách, kterou zahraje dětské divadlo Táta a máma. Bude tam jízda na koni, zvířecí koutek a spousta jiných atrakcí. Pro děti od 10 let bude po městě probíhat krumlovské putování. Cestou po Českém Krumlově jsou pro děti připraveny úkoly sportovní, adrenalinové i vědomostní. Nebude samozřejmě chybět ani adrenalinová jízda lanovkou přes řeku k pivovarským zahradám. Akce začíná o 9:30 ráno a všechny děti srdečně zveme. Pro Českokrumlovskou televizi Josef Pecl. Při loňských povodních došlo k poškození povrchu silnice, staré silnice na Kájov. Teď se tam připravuje oprava a úprava toho prostoru a mělo by tam vzniknout něco, co udělá asi radost také cyklistům a lidem, kteří jezdí na inlinech. No, ta silnice byla takto vždycky využívaná a nám se podařilo se domluvit se správou údržbou silnice Jihočeského kraje, že nám tu silnici opraví v Krumlově, to znamená, že tam položí nový povrch, který byl povodní opravdu rozbitý. Domlouvali jsme se s ředitelem Susky, že by tam mohla být ta jemnější frakce asfaltu, tak aby inliny nedrncaly. U domku Egona Šíleho řádí bagry a je to součástí plánovaného projektu rozšíření a obnovy toho třetího meandru. To je akce, kterou jsme chtěli nějakým způsobem dokončit. Je to vlastně celý projekt třetího meandru, včetně začalo to parkem, pak parkovištěm u DDM a teď budeme pokračovat dál, abychom dokončili celý ten projekt, protože podle mě je krásný. Neřádí tam bagry nějaký obrovský, ale bagříčky, který rozebrali ty opěrné zítky a věřím tomu, že tam vznikne nádherný prostředí pro rekreaci lidí a že si to lidi oblíbí města, že konečně řeknou, něco pro nás udělali, pro obyvatele, protože většinou obyvatele říkají, to je všechno pro turisty, to není pro nás, ale tohle to přesně je pro ně. Dopravní soutěž mladých cyklistů se konala u Domu dětí a mládeže v Českém Krumlově. S organizátory soutěže jsme se bavili o tom, zda je dostatečná prevence a dopravní výchova na základních školách. V minulých letech došlo možná a obzvlášť teda tady u nás v Jihočeském kraji k mírnému poklesu účasti dětí na dopravní výchově. Co se týče té akce, která se tady dnes koná, tak to je dopravní soutěž mladých cyklistů, která má nepřetržité konání každý rok, vlastně pořádáme konkrétně tady v Krumlově okresní soutěž mladých cyklistů. My vlastně jsme garanty, jako BESIP ministerstva dopravy, jsme garanty dopravní výchovy na základních školách. My máme zpracovaný tematický plán výuky na dětských dopravních hřištích a ten tematický plán počítá s tím, že děti, které chodí do 4. třídy, to znamená, jsou to děti, které v tom daném roce předpokládáme dosáhnou věku 10 let, by měly
měli projít tím systémem výuky podle tematického plánu. Závěrem vlastně toho systému podle tematického plánu je získání takzvaného průkazu cyklisty a my bychom chtěli, aby všechny děti, které v 10 letech jsou podle zákona schopny a mají tu možnost vyjet na silnici, na kole sami, tak aby měli ten průkaz cyklisty, aby jsme měli takový ten důkaz toho, že prošli tím systémem dopravní výchovy. Každý rok jsme přizváni ke spolupráci s BESIPem a s krajským úřadem na pořádání okresní soutěže Mladý cyklista. Já za policií mohu říct, že teda bychom uvítali rozhodně více takovýchto akcí a rozhodně bychom uvítali, kdyby ve školách byla vyloženě dopravní výchova, aby ty děti prostě, aby to do těch dětí bylo vštěpováno soustavně a kontinuálně. Zaplněná jízdárna přivítala Lucii Bílou, která zde zaspívala s klavírním doprovodem Petra Maláska. Před koncertem jsme požádali zpěvačku o rozhovor a strávili v její šatně velmi příjemnou půl hodinu. Zábavná, vtipná, bezprostřední a dokonale profesionální, to byla Lucie Bílá při povídání i při svém vystoupení. Její koncert spojil téměř klubovou komorní atmosféru i velkou show a zpěvačka ho velmi vtipně doprovodila povídáním s diváky, kdy se jízdárna otřásela hromovým smíchem. Rozhodně lze říct, že se jednalo o úžasnou akci a i když jedna paní z publika prohlásila, že nemá jezdit příliš brzy zpět, aby se nám neokoukala, jsem přesvědčen, že spokojení návštěvníci se už teď těší na její další koncert. Když si můžete vybrat malé vystoupení nebo velké vystoupení, co vás potěší víc? No, mě teda těší oboje. Já někdy mám ráda komornější vystoupení a někdy třeba včera byla plná hala v Náchodě, sportovní zimní stadion a taky mi to docela vyhovovalo. I když pro mě vystoupení, i kdyby tam bylo 5 lidí, já to nějak neumím rozdělovat. Zpěváci, herci a politika. Myslíte si s odstupem času a zkušeností, že to je dobře a že by třeba měli zpěváci i herci se k politice vyjadřovat? Jestli jsem někdy se za někoho rvala, tak proto, protože se k němu lidi chovali nespravedlivě. A to já nedělala z politických důvodů, ale z lidských. A dělám to všude. Kdyby někdo něco provedl vám, já mám sociální cítění a nedá se s tím nic dělat, beru na to prášky. Jaký máte vztah ke Krumlovu a jestli sem třeba někdy i vyrazíte privátně? No, na výlety teda privátní nemám vůbec čas, protože koncertuju pořád a zpívala jsem tady mnohokrát. A já zpívám, já nejezdím tolik za místem jako za lidmi. Je pravda, že vy můžete být teda na svoje město opravdu hrdý, protože je překrásný. Tak milá televize Česko-Krumlovská, já vám přeju krásný den a krásný jaro, léto, podzim, zimu a krásný život. Ahoj.